Matouše byl nějaký, já nevím, 3-5. Skoro nikdo, s kým jsme se bavili, nevěřil. Let's go! To mi fakt pomohlo. Jmenuji se David Sklenář, já jsem mentální coach. Téhle práci mentálnímu coachingu se věnuju už přes 7 let a mám za sebou více než 1500 spokojených klientů, ať už podnikatelů nebo sportovců, profesionálů, a převážně z celého světa. Teďka poslední 4 měsíce zpátky jsem se rozhodl, že se budu věnovat českému trhu a proto jsme vlastně tady, kde jsme. Na Oktagonu, kde mám 2 kluky, jak Ronnyho Paradisera, tak Matouše Kohouta, které jsem připravoval na ten večer, velice důležitý večer. Teď vám trošku popíšu, jak ten probíhal, to znamená, my jsme vlastně odjížděli v 5 ráno z Prahy, jeli jsme teda do Mnichova a přijeli jsme sem vlastně na hotel, tady jsme se potkali, já jsem se teda poprvé vlastně viděl jak s Matoušem, tak s Ronym, protože já jsem vlastně bydlel dlouhodobě ve Státech a s těma klukama jsme si volali přes videohovory. To znamená, že jsme se poprvé viděli a bylo to super, jsem rád, že vlastně jsme se mohli konečně potkat po té dlouhé době. A Matouš mi vlastně říkal, že je jako nervózní, že samozřejmě tam bylo spoustu velkých změn. On na poslední chvíli se mu změnil ten soupeř. A potom vlastně, co nás čekalo, tak jsme si dali nějaký rychlé jídlo a šli jsme okamžitě s nima na trénink. To znamená, Matouš měl první vlastně trénink, kdy se kluci protahovali, trošku měl jakou krátkou rozcvičku v tu sobotu. Příprava proběhala úplně jako v pořádku, bez zranění, bez nějakých vážných jako nemoci, něco takového, takže Matouš je ready, hodně toho naspároval, což prostě vždycky samozřejmě v té přípravě se hodí, takže samozřejmě 2 dny před zápasem nebo 3 dny před zápasem přišla zpráva, že se nám změnil soupeř dost jakoby nepříjemně pro nás teďko, protože Matouš potřebuje samozřejmě vyhrát. A potom úplně to stejné se stalo u Ronnyho, to znamená, že zase taky měl rozcvičku, s Ronnym už spolupracujeme 6 měsíců, takže 6 měsíců se vlastně jako vídáme online takhle přes videohovory. Teďka konečně jsme mohli se vidět osobně. Príprava bola dobrá, samozrejme bolo tam veľa zranení a túto prípravu som asi najhoršiu, keď to môžem tak nazvať. Samozrejme mám zlomený prst, mal som stafa, mal som chrbát zlomený asi 2 týždne, 3. Fakt, že 5 týždňov som pomaly nerobil na žinienke nič, ale ten fokus tam je, tú hlavu mám dobre nastavenú, čiže ideme si potom. A potom, co nás čekalo, tak vlastně to nejdůležitější, proč jsem tady, abych klukům pomohl vyhrát, to znamená, že my jsme měli v plánu vlastně 2 sezení na to mentální přeprogramování, což je ta metoda, kterou já používám s klientama, abych jim vlastně nastavil tu hlavu do toho vítězného nastavení. A oni byli schopni z toho těla opravdu vytěžit ten plný potenciál. To znamená, že s Matoušem díky tomu, že tam bylo tolik změn a že se vlastně ten soupeř změnil na poslední chvíli a on byl opravdu nervózní, protože se připravoval vlastně na typ zápasníka, který bojuje v postoji. Ten jeho protivník byl hlavně teda vlastně jako na zemi, tak byl nervózní, nebylo to úplně 100%, cítil jsem, že opravdu potřebujeme udělat tu poslední session, jako aby to krásně sedlo, aby se vlastně dostal zase zpátky do toho sebevědomí, do té sebedůvěry. Já se to cítím dobře, jenom prostě tam vzadu někde je nějaký hajzlík, který prostě ti říká, hele, prostě může se stát, že ti to nevíde, no, protože tam čapne pod tím krkem. To miluju, když vlastně ty klienti vylezou z té session a teďka vidíte tu zpětnou vazbu a vlastně on říká, wow, já mám úplně husinu, tyjo, to je neskutečný. A já ji měl taky, protože opravdu ta session krásně sedla, protože jsme schopni napsat ty nové přesvědčení do toho podvědomí, které opravdu vytváří těch 95% myšlenek, emocí, chování a hlavně toho výkonu a automaticky mu začali generovat místo stresu sebevědomí, místo strachu sebedůvěru, vlastně nějakou tu sebehodnotu, tu důvěru v ten vlastní, jako tu vlastní dovednost. Takže teďka jdeme do té SAP arény, kde se to všechno odehrává, přesouváme se vlastně z toho hotelu. Tam je hrozně zajímavý, jak vlastně já když připravuju fightery na nějaký zápas, tak vlastně procházíme to všechno, co to v nich vyvolává ten daný vlastně jako zápasník, ten soupeř. My jsme byli schopní vytvořit tu novou asociaci v Matoušový mysli na tohohle novýho soupeře. Byť se fyzicky připravoval úplně na jiný styl, tak stejně jsme schopní v té hlavě vlastně vytáhnout to sebevědomí, aby si věřil, aby ta mysl k tomu přistoupila, že to je vlastně to nejlepší, co se může stát, aby tam byli přesvědčení, že vlastně díky tomu on podá ještě lepší výkon, že mu to sedí. Vlastně opravdu musíme si uvědomit jednu důležitou věc, že ta mysl ovládá tělo. Tělo neovládá mysl. To znamená, ta mysl je vlastně nějaká řídící jednotka
toho, co ten člověk je schopný v tom zápase nebo v jakýmkoliv sportu ze sebe vydat. A je hrozně důležitý, aby ta mysl byla 100% otevřená, protože ten potenciál toho těla se různě mění. Jo, to může být jeden den, jste trochu unavený, nebo prostě, já nevím, někde se, že jo, dostanete třeba zrovna v tom zápasnictví, tak dostanete třeba prostě bombu do ruky, bolí vás. No a to tělo furt jako se mění, ale ta mysl musí být vždycky opravdu na 100%, abyste vždycky z toho těla dostali to nejvíc. Nemůže se stát, že ta mysl je, dejme tomu, mám nějaký bloky, mám stres, mám strach, nejsem si sebejistý a ta mysl na nějakých 40%, ale to tělo by bylo schopné dávat třeba 100 v ten daný den. Tak to je vlastně to, proč si lidi najímají mentální kouče, teda ve sportu hlavně, a věřím, že to bude krásně vidět, takže vidíme se tam. Teďka jsme jako přijeli do té SAP arény, obrovská arena, čeká nás velký večer. Těším se na to, kluci předvedou velký výkony, jdem si pro vítězství, nic jiného nepřijímáme, let's fucking go! A vlastně potom já jsem šel zpátky do auta na parkoviště, protože jsme měli domluvenou session právě i s Ronym, stejně jako jsme dělali s Matoušem, tak jsem dělal s Ronym session. A tam jsme to právě třeba nechali, což bylo zajímavé, nechali přes ten videohovor, protože že už 6 měsíců pracujete nějakým způsobem a měnit něco takhle na poslední chvíli není úplně ideální, takže jsme se domluvili vlastně s Ronym, že u něj to necháme právě takhle. Připravil jsem se na to zase, věděl jsem, že potřebuji všechno tam poskládat tak, aby to krásně zapadlo do sebe, aby Rony opravdu zase i přes ty všechny překážky, které měl, aby byl schopný se cítit sebevědomě, aby i přesto, že měl zlomenou nohu, že nemohl trénovat takhle dlouho, jo, že tam měl tolik různých zádrhelů v té přípravě, tak i přesto nastavit tu hlavu, aby byla 100%. A to se nám opět povedlo, za co jsem neskutečně vděčný. Zase opět odcházel jsem z té session naprosto spokojený. Rony, když potom otevřel oči, tak říkal, wow, tak to jsem potřeboval, to mi fakt pomohlo. Jsou hnedka ty zpětné vazby, kdy vlastně vám opravdu dává smysl ta práce. Víte, že se to povedlo, že těm klukům to pomáhá. A potom kluci už mezi tím vlastně přijeli na ten stadion. Poté se už blížily ty časy, kdy ty kluci měli zápasy. To znamená, my jsme šli vlastně do toho backstage, tam za nima podívat se na to, jak se cítí, jestli všechno krásně zapadlo, jestli se cítí sebevědomě, jak to probíhá, jestli nemají zbytečně moc velkou nervozitu, ale opravdu, jelikož ty session byly fakt top a krásně to sedlo, tak oba dva se cítili skvěle. Rony měl takovou fakt krásnou bublinu, stejně tak Matouš, drželi si skvělou soustředění. Všechny ty tréninky vlastně, co říkali trenéři, tak byly velice jako dynamický, cítili z nich ten drive, jakože opravdu si proto šli, pro to vítězství a takhle to přesně má vypadat. Takže potom jsme se přesunuli zpátky a vlastně přišli na řadu ty zápasy. Let's go! A samozřejmě jako náš jediný cíl je vítězství. A to se u Matouše povedlo, neskutečně těžký zápas, mám z toho fakt velkou radost, byl to mega pyšnej. Musím říct, ten kurz na Matouše byl nějakých, já nevím, 3-5, něco takového, jo, skoro nikdo, s kým jsme se bavili, nevěřil, že ho Matouš dokáže porazit. A přesto, to je přesně síla té mysli, když věříte, když víte, vnitřně víte, opravdu, nejenom, že předstíráte navenek, ale víte vevnitř, že máte tuhle tu jistotu, že si jdete pro to vítězství, že máte úplně všechno, co potřebujete, vlastně porazit tohle z toho daného soupeře, tak vás nic nedokáže zastavit. A tohle přesně bylo vidět v tom zápasu s Matoušem. Tak a pak na řadu šel Rony, takže po tom vítězství Matouše jsme měli jako skvělý pocit, ale zároveň jsme věděli, že jsme si tam nepřišli jenom pro jednu výhru. Teďka jsem viděl, jak Rony vstupuje vlastně do té klece. Zajímalo mě hodně, co udělá s tou hvězdou, protože my co ještě děláme, tak já vlastně s klientama ještě vytvářím, říkám tomu trigger, to znamená, že na různý pohyb, může to být slovo nebo cokoliv, my jsme schopni nacpat do té mysli, do toho nevědomí, novou asociaci. To znamená, že si představte, že ten pohyb, třeba pro toho Ronyho je to ta hvězda, tak je to jak skoro, kdybyste zmáčkli přehrát nějaký film nebo nějakou hudbu. Okamžitě se začnou nastartovávat automaticky v tom těle různé pocity, jo, různé vnitřní nastavení, a jak kdyby taková energie, která do člověka fakt najde, jak kdybyste si představili, že najednou zvednete tu hlasitost toho výkonu, té energie, té síly, toho natěšení do toho zápasu o ještě dalších 50% navíc. Když jsem viděl Ronyho udělat tu hvězdu a i přesto, že měl zlomenou nohu, tak borec prostě vyskočil neskutečně do výšky, tak jsem věděl, že všechno je v pořádku, že jsme to krásně nastavili a že i přes ty
těžkosti v přípravě, on prostě zvítězí. A to se taky stalo. Ukončil vlastně borce hnedka v druhém kole, takže 2 ze 2, 2 vítězství ze 2, tohle byl náš cíl, absolutně nejlepší, co se mohlo stát. A musím říct, že mám z toho velkou radost, neskutečně jsme si to užili. Tohle byla opravdu třešnička na dortu, všechno krásně zapadlo. Let's go! Tak co, bratu? Mine is strong. Nemá se to chytit tady, tak to oko mi chýbalo, to spravím baterii. Jasně, kámo, tak to je jasně. Co tam bylo? Dáš ještě jedno se mnou, ne? Čo? Kolo. I can fly! Počkej, to není žádnou rezovatku, to je. Říkám, ty to mi bolí pazoura. Říkám, ty A v tom druhém zadržel, že jo? Tak kdyby neodpískali, tak to možná podle mě můžou uškrtit. Vyhral som v druhé kola TKO, myslím si, že dobrá výhra, píše sa to. Mám teraz 23-9 skore. Většinu téhle práce, kterou dělám jako mentální kouč, opravdu těch 7 let, mám 1500 klientů za sebou, tak jsem se fakt snažil vlastně být jako v soukromí. Tak nějak skoro za pozadí, jako skoro za nějakou oponou. Nechtěl jsem vystupovat před kamerama, radši jsem pracoval s těma úspěšnýma lidma, ale byl jsem nějaký článek, který nebyl vidět. Teďka, jak jsem se přesunul do Česka, tak mám vlastně velkou touhu pomáhat opravdu všem. Chci předávat obrovskou hodnotu, ukázat tu práci, jak důležité je pracovat se svojí hlavou, jak vlastně opravdu všechno začíná tady a končí tady. Jak ve sportu, tak v biznesu, tak v osobním životě. A proto bych vám chtěl přivést víc takových projektů, zároveň ukázat víc videí. Pokud vás tohle zajímá, budu moc rád, když budete sledovat. Mám spoustu jako skvělých věcí připravených, nemůžu o nich ještě mluvit, ale pokud vás tohle zajímá, budu moc rád, když mi dáte odběr, když budete sledovat jakoukoliv formou, kterou cítíte, protože potom samozřejmě mi to dává hodnotu a já vím, že i když to pomůže jednomu člověku, jsem ukazoval 2, ale myslím jednomu člověku, tak to dává smysl. Ale já nevím, kdo to říkal, jsem poslouchal nějaký podcast, tam právě říkal, že 95% je hlava. A myslím si, že to tak je, no, že prostě, že můžeš být natrénovaný talent, jaký chceš, ale pokud to nemáš v hlavě srovnaný, tak budeš jí v háji.